Petra Žáčka, startuje číslo 383, startuje za tým Legendy, samozřejmě Legendy Rally, vůz Audi Sport Quattro S1 předvádí, představuje a určitě nám ukáže i krásný rychlý start. Co myslíš, Jirko? Člověče, myslím, že možná jo, i když zatím je to takové hodně pokrytné vyčkávání, ale možná nervozita ve vozidle by se dala krájet. Teď už jsou ty poslední okamžiky zhrnuté. Uf, to byl start. Karel Berger, podobně.